Já vás vítám u třetího dílu naší série Jak se holky dostaly k počítačovým hrám. Minule jsme skončili na prahu milénia a dnes se podíváme na to, jak se od počátku tisíciletí postupně formovala role hráček v herní komunitě až do současnosti. Po roce 2000 se díky rostoucí dostupnosti hardwareu začaly počítačové hry dostávat k běžným spotřebitelům všech věkových kategorií. Na trh přišly nové konzole, handheldy, ale také specializovaná ovládací zařízení, která nabídla řadu nových možností, jak vnést do her nové způsoby interakce. Navíc cena hardwareu klesla natolik, že si mohl počítač i konzoli dovolit prakticky každý. Nutá léta se nesla ve znamení vzestupu herních komunit. Začaly vznikat herní eventy, které hráčům poskytly prostor pro setkávání i zapojování do různých soutěží. Z těch středoevropských to byl Games Convention v Lipsku, který vznikl v roce 2002, a brněnský Invex, původně softwarový veletrh, kde se po roce 2000 začaly v pavilonu E objevovat i počítačové hry. Ty se postupně staly jeho hlavním tahákem a později Invexu zcela dominovaly. Zatímco se zmenšila výstavní plocha, masovou účast zachraňovaly školy a svět počítačových her. A co se týče holek, zastoupení hráček atakovalo 40% a každým rokem rostlo, ovšem stále spíše v oblasti pasivního hraní. Apes Exodus, potom Tomb Raider a nevím, Need for Speed. Wormsy? Tak to jsme na tom stejně. Se líbí, že ještě něco buduje a já mám ráda středověk strašně, takže všechny tyhle hry typu Diablo a Dungeon Keeper, to byly moje hry a teď ten Warcraft to mi tak jako zůstalo. Máš nějakou svoji oblíbenou hru? Nemám, víceméně spíš tyhle ty závodní auta prostě. Holky, řekněte mi, paříte hry? Jo. A co je vaše nejoblíbenější? Oblivion. Starý světky Oblivion. Jak se navíc otevřely dveře do světa internetu, začal se na výsluní dostávat tzv. Casual gaming. Populární byly flashovky, hry integrované do platform jako bylo ICQ, nebo i klikací webovky. Je to jakoby strategická hra, tak člověk u toho musí velmi často jakoby logicky přemýšlet, co, kdy, jak udělat a může se v tom dost dobře zlepšovat. Holky hrály samozřejmě i akční hry, ale jejich zastoupení bylo výrazně menší, což vedlo k poněkud rozporuplným reakcím od chlapecké části komunity. Já vím, že se mě spousta lidí ptá, jak to, že hrajou tanky, že to je taková čistě pánská záležitost. Ale nás to zajímá, jako jak se může křehká dívka, nevysoká, dostat až takhle do takovéhle grupy. Už bych nemohla hrát taky střílečky, tohle přece není zábava jenom pro chlapy. Proč hraješ vůbec CSko? Protože mě to baví. A co tě na tom baví nejvíc? No, hra s lidma, určitě hra s lidma. Počítačové hry hraješ a co tě na nich baví, většinou to není doména dívek. Všechno. Ustřelit někomu hlavu nebo? No jasně, headshoty, nejlepší jsou headshoty nožem. Ke hrám patří i ženy. Ovšem usednout před počítač a hrát, to zatím moc ne. Ženy a hry tedy ještě nebylo aktuální téma, a pokud ano, tak spíše ve spojitosti s jejich rolí dekorativního doplňku herních eventů, nebo s narážkami vzešlými z tehdejších společenských norem. Proboha, ty malé ženský a hry, to je úplně vidět. A proč zrovna Counter-Strike? Hrajete tak něco jiného, třeba kuchyňský simulátor, nebo čemu se jmenujete také? Hry se hodně často chápou jako klučičí zábava. Myslím, že se nad tím znáší taková aura klučičího bezpečného světa, ale samozřejmě to není pravda, nikdy to pravda nebyla. Holky vždycky hrály. Samozřejmě jich vždycky bylo míň a vždycky platilo, že byly míň vidět než kluci. K tomuhle tématu se ještě vrátíme, nicméně teď se podíváme na to, jak se v 0. letech budovaly herní komunity, protože to byla skutečně dřevní doba. Facebook neexistoval, streamy neexistovaly, byly to jen fanweby a diskuzní fóra, takže se přímo nabízela možnost tu komunitu budovat přímo uvnitř herního světa. A na svět tak přišly MMORPGčka. Začalo to už v 90. letech hrami Ultima Online či EverQuest, ovšem k masivnímu vzestupu došlo až s technologickým pokrokem spojeným s posouváním hranic možností internetu s hrami jako For Story nebo Ragnarok. Je to Ragnarok, jedna z onlineových her,
takzvaný MMORPG. MMORPGčka byla specifická v tom, že poskytovala několik způsobů seberealizace, ve kterých si každý našel to, co ho bavilo. Takže chceš říct, že tvůj přítel tě utáhl přes Ragnarok na svatbu? Jo, je to tak. Kristýna, tak ta třeba farmila ty vole dřevo, že jo? A já, muž, jsem dělal ty zásadní věci, jako je třeba... A druhá to byla platforma, kde jste se mohli seznámit se spoustou lidí s podobnými zájmy. Jo, lidi se hodně setkávají, pořádají to skoro pořád a ty lidi se pak dost dobře znají, no, i v reálu. Každopádně Ragnarok ani For Story nikdy nevytvořili početnou komunitu. To se povedlo zde. World of Warcraft od Blizzardu byl a pro mnoho lidí stále je středobodem životního stylu. Hra byla uvedená v listopadu 2004 a za 2 dekády svého trvání se z ní stal kulturní fenomén, který redefinoval hranice online hraní. Well, can you believe we've been playing World of Warcraft for almost 20 years? Asi nejvíc si myslím, že jsem propadla Vovku. A byla jsem jako docela nalevlená. Byla jsem Blood Elf, hrála jsem za Hordu, byla jsem Mage, protože bavily mě vlastně ty kouzla vždycky. Přímo ve hře se hráči formovali do různých guild, které se mnohdy scházely i v reálu, čímž se začal propojovat virtuální svět s reálnými společenskými vazbami. Hráči si tu našli nové kamarády a v některých případech i životní partnery. Ale jinak jako hraju za Hanta a je to taková bída, no, neumím za to. WoWko se stalo hrou, která ovlivnila desítky milionů hráčů po celém světě. A i když firma Blizzard v posledních letech čelila řadě personálních problémů, její historický odkaz i vliv na vzrůstající podíl hráček v herní kultuře zůstane nezpochybnitelný. Kromě MMORPGček tu vznikalo ještě jedno kulturní epicentrum a byly to LANky, které se u nás začaly formovat začátkem tisíciletí, protože v té době vzniklo najednou velké množství her, které byly pro tento styl hraní jako stvořené. LAN party byly doménou především FPS a RTS her, které nabízely rychlou akci, soutěživost a možnost přímé spolupráce. Vévodily jim hry jako Counter-Strike 1.6, Quake 3 Arena, Unreal Tournament, StarCraft, Warcraft 3, League of Legends a Trackmania. Jednou z nejznámějších českých akcí byl LANcraft, který založila komunita Brood War v roce 2003. Původně jsme to vymysleli tak, jako, že jsme napsali na fórum, jestli by někdo přijel vůbec do Rýmařova a vznikla z toho minulý rok celkem dobrá povedená akce, tak jsme to uspořádali znovu v létě. Původně neformální akce, která v Rýmařově a později ve Starém Městě u Uherského Hradiště dvakrát ročně sjednocovala bláznivou komunitu gamerů, se postupně přetavila v event evropského formátu, který čítal na poslední akci v roce 2015 téměř 800 účastníků. Co se týče ženského osazenstva, není vás tu mnoho, jak se tu cítíš mezi tolika klukama? No, není nás tu mnoho, je nás tu tak 4, 5 možná. Jsem hráč, takže mně se tady líbí, trošku ta hygiena je taková slabší z ženského úhlu pohledu, ale je to tu fajn, já si to náramně užívám, většinu těch lidí znám už x let, hrozně dlouho. Podobně na tom byly Invex Cupy či PG Challenge na veletrhu Invex. Nicméně ty už byly organizované jako seriózní e-sports akce s živými přenosy. Přeci jen jednou z domén původního LANcraftu byla jeho blízkost k atmosféře domácích LAN party, jakožto mírně dekadentních setkání, kde alkohol tekl proudem a s etiketou si nikdo příliš hlavu nelámal.
Holek tu bylo velice poskrovnu, nicméně sem tam se nějaká objevila. Některé z nich se dokonce dostaly až do e-sport segmentu, jako byl například český tým Asus Ladies. O nich a o e-sports bude ale ještě řeč v příštím díle. Nultá léta byla specifická ještě jedním fenoménem, protože jak se z her stala mainstreamová záležitost, tak se médii začala šířit panika z nebezpečného hraní násilných her. Jednou z prvních vlaštovek byl článek Kultura kriplů v Reflexu z roku 1999, který svým expresivním narrativem předznamenal vlny negativních postojů vůči herní kultuře v českém mediálním i politickém prostoru. Jde totiž o to, že člověk skrz tu obrazovku není schopen opravdu pocítit, jaké to je, když spadne dům nebo když umře člověk. A vzniká jakási mezera, která může způsobit poruchu svědomí. Mamka říká teda, že když se to hraje dlouho, takže to potom je nebezpečný. Psychologové jasně říkají, že podobná závislost u lidí jednoznačně stírá rozdíl mezi realitou a hrou. Odhady hovoří o 10% naší populace, ale je jich zřejmě mnohem víc. Sedí doma nebo v hernách a tiše hrají a hrají. Ta extrémní brutalita her je neúnosná. Přiznat v nultých letech, že hrajete hry, bylo v některých kruzích horší, než přiznat alkoholismus. Zlé počítačové hry byly pravidelně skloňovaným tématem v televizi i na politické scéně. Ty dvě hlavní témata, která se analyzují, je násilí samozřejmě, toho jsou plná média, a potom genderové stereotypy. Kromě násilí v počítačových hrách se začalo veřejně diskutovat i o genderových stereotypech, v tomto případě o přemíře sexismu u herních postav. To, že byly ve velké míře navržené tak, aby lahodily primárně mužské části publika, nebylo žádnou novinkou. Nicméně teprve po roce 2010 se o tomto tématu začalo více diskutovat. Tak ty analyzovali 60 her a ukázalo jim to toté, ženy byly vyobrazeny v hypersexuálním kontextu, polonahé, s nerealistickými proporcemi a oděné v sexuálně sugestivním úboru. Děsivé, že ta žena je tedy zpředmětněna pro ten mužský pohled. Jedním z často zmiňovaných důvodů byl nedostatek žen v herním průmyslu. A většina firm má problém tvůrkyně nebo grafičky najít, nebo když se jim to podaří, je v pánské společnosti udržet. Jakub Netl, Česká televize. Inkluzivitě her do jisté míry napomohl i příchod nových žánrů, převážně sdílen nezávislých vývojářů, které svět obohatily o nové formy herních zážitků. Jednou z hlavních ikon tzv. Nové vlny indie her se stal Minecraft. Má se trochu pokřivenou pusu, ale potom tady je vlastně ještě více jakoby těch mobů vánočních. Je tady třeba i lední medvěd. Tady taky hezký. Ten je super. V této sandboxové hře, za které se od jejího vydání v roce 2009 stal celosvětový fenomén, našli hráči všech věkových kategorií nekonečné možnosti tvůrčí činnosti, ať už šlo o stavění monumentálních staveb, redstone mechanismů či interaktivních her. Pro mnohé děti se Minecraft navíc stal jakousi nenásilnou branou do světa počítačových her, a to i skrze edukaci. Ostatně i proto Minecraft funguje ve 40 zemích po celém světě jako oficiální učební pomůcka. A co se týče áčkových her, některá herní studie začala opouštět od zavedeného konceptu ženských prsatých hrdinek a začínala se zaměřovat na komplexní charaktery, silné příběhové linie i morální dilemata. Oblíbenými hrami se stala série The Last of Us, Life is Strange, případně také Dragon Age a Baldur's Gate. Last of Us je pro mě lepší než pro vás, protože hraješ tam za holku, mladou holku. Do toho já se snad vžiju, než to já se neumím představit, to je pravda. Proměnou prošly i zavedené franšízy, jako byla hra Tomb Raider, kde Lara Croft mnohem lidštěji a realističtěji vykreslila scénaristka Riana Pratchett, neteř Terryho Pratchetta. Tenhle nový pohled a tenhle nový přístup podle mě může přinést větší otevřenost celého toho průmyslu, díky čemuž může většinová společnost pochopit, že to není jenom střílet zombíky a vystřelovat mozky, ale že je to médium, kterým se dá cokoliv sdělovat. A zde už se dostáváme do období, kdy mileniálové, u nás první generace hráčů, postupně zakládají rodiny a herní komunitu začíná doplňovat nově nastupující generace Z, která už se nespokojí s lineárním bezduchým střílením a volá po větší rozmanitosti, kde se začínají zjednodušovat, zrychlovat a přináší nové prvky zábavy.
ještě více se propojují s fyzickou aktivitou. A jsem hrozně ráda, že někdo přišel s tím, jak zdvihnout děti ze židlí a by přestali být líní, protože ty děti furt mají takové tu myši a furt si to šumějí ty všechny hry. Na scénu se dostává VR-ko. To nevadí, ono ti projde lecos na to easy, je to dobrý. A také celá řada obskurních technologií. A v neposlední řadě začínají v herní komunitě rezonovat nová společenská témata. Ale samozřejmě tam furt prostě ta otázka toho sexismu, všichni to vidí, je to otravný téma, ale pro mě to se otravný být v tom sexismu, takže každý se nějak trápí. Ačkoliv byl sexismus u herních postav již na ústupu, tak do popředí se začal dostávat pro změnu sexismus mezi hráči a hráčkami. Martin Vašina tehdy vypracoval bakalářku Úspěšné ženy ve světě počítačových her, kde se těmto problémům věnuje. Sexismus byl v gamingu vždy, nicméně oproti situaci před 20 lety, kdy to byla hluboce zakořeněná společenská norma, se o tomto fenoménu dnes mluví mnohem častěji. V některých žánrech, jako jsou akční hry, kde je zastoupení dívek v jednotkách procent, dochází k narážkám prakticky všude. Je to také jeden z důvodů, proč se dívky v onlineu raději schovávají za chlapickými či genderově neutrálními přezdívkami. Hey Haley, why aren't you back in the kitchen? Kitchen's downstairs. Hey Haley, can I get your Snapchat? Že prostě je to pro tebe těžší tak nějak trénovat, když jsi sama, když si chceš prostě zahrát sama tu hru kompetitivně a napojíš to jako sama to lobby, tak je tam strašně velká šance, že tě ty kluci nenechají de facto ani hrát. Budeš hodnej na nás tady, já tě zdravím. Na prvním rande bych dal 50 stínů šedi. Aha. Některé z nich si i navzdory těmto problémům udělali z hraní her součást své identity a pustili se do streamování. Twitch tu byl už od roku 2011, nicméně k významnějšímu přílivu streamerek v Česku došlo teprve v posledních 6 letech. K tomu nějak jako třeba vyzvaná kamarádama, nebo jsi řekla, hele, ráda hraju hry, prostě to zkusím, nebo jsi se strašně nudila? Asi, já jsem se totiž vždycky snažila nějak působit na internetu. Hry jsem začala dělat hlavně protože streamovat pro 0 diváků nějaký diskuzní věci je těžký, takže jsem začala hrama. Streamování se stalo specifickou oblastí herní kultury. Není to jen o hraní her, ale o vytváření zábavního obsahu ve virtuálním prostoru, kde jde primárně o pozornost publika. Některé streamerky se soustředily na pestrost obsahu, budování osobního brandu a aktivní zapojování komunity, jiné zase vsadily na svou atraktivitu či podprahové vnímání mužského obecenstva, což pak vede k řadě negativních postojů jak k nim, tak mnohdy ale i k těm, které se vydaly cestou dřiny a poctivé práce. Na co bych potřebovala u počítače sedět v plavkách, pro boha? Kvůli donatům. Jasně. Paradoxně zase na to trpěj normální, slušný holky, content creatorky, který nechtějí ten obsah dělat a máš pak Kleinu, máš pak prostě Terezu Borůvkovou a stejně jí každý den někdo bude psát, kdy ukážeš kozy, ty prostě the OnlyFans, máš to jednodušší, bossy, holka, celý život free.eu, chápeš mě? A jak je to s holkami a s počítačovými hrami dnes? Zastoupení hráček atakuje hranici 50%. Ano, v některých segmentech, jako je Ultimate Gaming, jich jsou stále jednotky, ale jejich vliv na herní kulturu stále roste. A hlavně nastává doba, kdy počítačové hry hraje opravdu kdekdo. Ale opravdu kdekdo. Někdo si z toho udělal marketing a někdo zase náborovou kampaň. A co nejvyšší dosažený level v nějakém RPGčku? RP, prosím? Každopádně ta doba, kdy většinová společnost počítačové hry odsuzovala, je téměř pryč. Z kdysi opovrhované formy zábavy vzešla kultura gamerů a hraní her už dávno není jen o hrách samotných, ale i o sdílení zážitků a budování komunit. A to je vývoj, který by si před 40 lety představil jen málo kdo. No dobře, zas takový starověk to není. Jsou to herní automaty, na kterých hráli už naši rodiče, ale i tak se musíme podívat do muzea. A zde se náš kruh uzavírá. Z těch holčiček, které se v 80. letech dostaly poprvé k počítačům a v 90. zažili vzestup mainstreamových her, vyrostly dospělé ženy. Některé z nich herní svět opustily, jiné se k němu neustále vracejí díky svým dětem, jakožto nové generaci, která bude určovat další směřování herního světa. Doufám tedy, že vám tyto 3 díly poskytly ucelenou odpověď na otázku, jak se holky v průběhu let dostaly k počítačovým hrám. Ovšem pozor, tady náš příběh ještě nekončí, ještě tu máme 2 díly, které budou... nebo ne. Nechte se překvapit. S tím se mějte a zase příště. Jo, a investujte svůj volný čas rozvahou.